Ale natáčím video. Na YouTube? Počkej, no na YouTube. Já natáčím na YouTube. Vidíš? No tak jo. Tohle je jakoby šílený video, takže to bude natáčet na můj. Šílený na tvůj a normální na můj. Jo. Ne, jakože k tomu jdeme blíž. Jdeme blíž, aby to mělo lepší. Podál. Chci to točit z trampošky. Ne. Bacha.